Jo, takže jsem tu a konečně jsem se dokopal k tomu, abych udělal video o filmu Job, slyšíte dobře. V tomto videu se pobavíme v teoriích o druhém pokračování Miracles filmu. Řekneme si něco málo, co víme a i proč může být dvojka lepší dějově než jednička a ne tak urychlenější. A také tu řadu teorie a i v podání toho příběhového stylu. Tak předem víme, že film by měl vyjít okrem roku 2027 až roku 2028. Byl nám uveden první koncept z filmu, který Jeremy Zak uvedl na své Instagram story. V něm se dozvídáme vlastně nic, jo, je to takový koncept, kdy jen stmavenější Paříž a máme jen takový pohled na domy. Co to znamená? To je to, nač všichni chtějí přijít. Já však vím jedno, že v tomto konceptu není nic, co by naznačilo děj. Co se týče druhého pokračování, tak je to takový fakt, že ano, ve dvojce bude Majora. A u konce, totiž prvního dílu, jsme si mohli všimnout, že Natalie jde do tajné místnosti, kde je Emily. Takže nejedná se o tušení, ale i o fakt, jelikož origin v podání filmu je vlastně jiný než seriál. Takže jo, uvidíme, jak to celé tvůrci zpracují, já však mám velké očekávání. Jsem si sednutá hlava, hej, ale dokážu i něco vymyslet v teorii, takže tady bude taková menší příběhová teorie. Je to really jen teorie, není to podložený důkazy, že se to přesně stane, tak abyste nebyli na omylu. Tak, uběhly více jak 3 měsíce, celkového děje u minulého filmu a i plesu, který byl u Mariette a Adriana, leč už vědí, že pod maskou jsou oba dva. Jejich láska je tak úplná a není nic, co by jim tomu mohlo zabránit. Ale je tu někdo, kdo to je? To ne, je to Majura, která se projevila a říká, že Paříž pohltí nová temnota. A jaká temnota to bude? To bude temnota v přívalu Senty příšer a mnoho dalšího. A tak začal boj. Majura své Senty příšery posílá, aby nalezli jedno určité mirákulum. Mirákulum, které je nám neznámé a které by mohlo oživit Emily za pomoci jeho síly. Ano, je to tak. Natalie, tedy Majura, jde ve všlépějí Gabriela, ale na místo smutku a dělání správných věcí se bude snažit přivést svoji přítelkyni zpět do světa živých, ale ač dělala, co dělala, hrdinové Beruška a Kocour jim to vždy bránili, ale ví veřejnost o tom, kdo je vlastně Kocour? Pokud ano, tak je ve velkém nebezpečí, opak je ale pravdou, neví o tom, že je Kocour, to se dozvěděla jen Marinette. Šoky pro vás? A i pro diváky. Lež jsme si mysleli, že už se ví Kocourova identita a že byla odhalena. A nebo jsme si to tak mysleli? A nebo jsem si to myslel jenom já? No, to asi ne. Každopádně Majura se snažila, jak se snažila, ale jinak, jak je to zvykem, tak i dobro většinou vyhrává nad zlem. Poté, co hrdinové porazili Majuru, si jim otevřeli oči, proč vlastně Natalie dělala, co dělala, aby oživila Emily. V doupěti, kde hrdinové porazili Majuru, se jim Natalie se vším svěřila. Kocour nemohl uvěřit v to, co se aktuálně děje, ale jaký vlastně bude děj poté? No to je něco, co už mě nenapadá, jako jo, jsem dutá hlava, jak říkám. Ale jo, asi jsem se rozepsal, ale co vy na to? Je to šílená příběhová teorie? Věříte jí? Jako jo, jsem sice amatér a nejsem spisovatel, tak vlastní knihu i s patentem bych sice mohl udělat, co vy na to? Ale zpátky k videu, další fakt, který je nám znám, tak druhé pokračování bude, jak tomu bylo u jedničky, tak i dvojka bude muzikál. Tedy opět skvělé songy a tak dále, však to známe. Takže jo, máme si na co připravit. Jak říkám, druhé pokračování vyjde až za nějakou tu dlouhou dobu. Zatím nikdo neví, co přesně bude za děj, ale to se časem dozvíme. A navíc, proč by vlastně dvojka mohla být lepší jak jednička? No, je tu jeden faktor, u jedničky se stala nemilá věc a to je to, že produkce trvala až tak dlouho. A proč vlastně trvala dlouho? No, jelikož Jeremy Zak měl film na svém notebooku neboli počítači a neměl rezervu, neboli záložní disk toho filmu. A ano, dodělaný film měl ve svém notebooku, který následně polil vodou nebo něčím tekutým, takže celkově se z počítače, tedy notebooku, dostal jen roztržený film, který nebyl kompletní. Takže animace a práce začala na novo, proto vlastně ve filmu, tedy u jedničky, některé scény, neříkám, že nedávaly smysl, ale byly to více méně urychlené a prostě i závěrečný akt neměl vypadat tak, jak vypadal. A tak z cca 2hodinového filmu měl film 1 hodinu a 40 minut, takže vlastně Jeremy Zak přišel o takovou půl hodinu až 3/4 hodiny filmu. Jo, je to nemilá věc, takže doufejme, aby se to tak neopakovalo.
A jo, jsme na konci tohle kratšího teoretického videa. Co vlastně říkáte na druhé pokračování? Těšíte se? Nebo máte obavy? Samozřejmě, tohle, co jste slyšel ve videu, hlavně ta příběhová teorie, taky nevěřte, je to fakt jako teorie. Ale co se týče těch faktů, tak to je docela dobré. Každopádně, no a pokud mě nesledujete na mém Instagramu, tak určitě doporučuji. Vydávám tam jak produkci nových videí, tak i novinek z nadcházejících speciálů či série. A pokud nejste na našem Discord serveru, tak určitě doporučuji, abyste se přidali. A podporu jako takovou už vnímám v formě lajků či vašich komentářů, nehledě na vaše názory. Hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohoto roku. A ještě než ukončím toto video, tak bych chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství 3. úrovní mistra Mirákul. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.